Jako koordinátor dětské paliativní péče v mobilním hospici v Chebu používám rozcestník u rodin, o které pečujeme, nebo které pouze přijdou do poradny. Mohu tak osobně a už během prvního setkání najít poskytovatele napříč Českou republikou na míru jejich potřebám. Ve chvílích, kdy rodiny mají akutní potřebu některé konkrétní služby, tak mohu ušetřit čas, který jindy zabere jejich vyhledávání.